Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí a já jsem tady s vámi, pro vás a kvůli vám. Přeji vám všem, co nás posloucháte, krásný, příjemný, dobrý večer. Co říct za poslední uplynulý týden? V první řadě se chci vrátit k té demonstraci v Praze, která se mě zase líbila, bylo tam hodně lidí. Oficiální mainstream uváděl, že tam bylo 6000 lidí. Já jsem se bavil s některými lidmi, kteří tam byli, a ti odhadovali, že tam bylo tak okolo 10-12 tisíc lidí. Je to pěkné. A je potřeba, abyste vydrželi a chodili především v úterý, tedy zítra, před sněmovnu, podpořit Tomia Okamuru. Protože SPD, jak je nazval Petr Hájek z protiproudu, 20 statečných ve sněmovně, se bude prát jako lev o to, aby zamezili přijetí pandemického zákona, který u nás v podstatě legalizuje na další rok, tenhle ten rok 2022, prakticky legalizuje nouzový stav. To znamená, že při nouzovém stavu nemusí vláda parlamentu vůbec nic říkat. Zkrátka, tato koalice, tenhle ten slepenec dělá všechno proto, aby si vládl sám. Za prvé mají tu 107, když nepočítám toho zrádce Farského, a za druhé se snaží přijmout pandemický zákon, novelu pandemického zákona, a podle toho, co tam je uvedeno, a podle toho, jak to vysvětloval Tomio Okamura, jedná se opravdu o permanentní nouzový stav. A to je s demokracií má asi tak společného, jako řekl bych zloděj třešní ze Sadařen. Takže v úterý se bude o tom rozhodovat opět a bylo by opravdu by bylo na místě, aby tam před tou sněmovnou byla ohromná spousta lidí a aby bylo tu spoustu lidí slyšet. Aby věděli ti poslanci, že té pětikoalice, že to, co oni na nás chystají, se lidem nelíbí. A Petr Hájek ve svých skvělých článcích na protiproudu, který považuji za jeden z nejlepších webů prosazujících demokracii vůbec tady u nás, tak uváděl i další příklady toho, že přece jenom tyto protesty mají smysl. Ze zahraničních agentur víme, co se dělo v Kanadě. Kanada, představovaná svým nebo tamním premiérem Trudeauem, tak společně s Austrálií jsou státy, které jsou nejvíc v područí nového světového řádu. A tam se domluvili kamionáci, připojili se k ním lidé, mají ty auta označená transparenty a znaky všemi, a vyrazili napříč celou Kanadou do hlavního města Kanady, Ottawy. Podle některých informací je těch kamionů 50 tisíc, dokonce jsem četl, že i s těmi osobáky, které se tam připravují, že už to je kolona 100 tisíc aut a je dlouhá kolem 100 kilometrů. A jak to dopadlo? Oni dorazili do Ottawy. Je to mírná demonstrace. Žádné násilí, jenom demonstrují kamionáci svou sílu, protože je chtějí násilím očkovat. A premiér Trudeau, zbabělec a sketa, utekl s celou svou rodinou a skrývá se na neznámém místě. Namísto toho, aby vystoupil před zástupci těch kamionáků a těch protestujících lidí, a obhájil legitimitu
a správnost kroků kanadské vlády, tak jako zbabělec, posera, sebral celou rodinu a zmizel a nikdo neví, kde je. Takový má strach. A tady je vidět jedna věc, vážení přátelé, že když těch lidí je opravdu hodně, tak nepomůže žádná armáda. Nezabrání tomu žádná policie. A politici dostanou strach, protože v obrovské mase lidí se může stát cokoliv. Takže znova říkám, v úterý zítra se bude projednávat na mimořádné schůzi sněmovny, kterou svolala největší brbka české politiky posledních, no možná, že 30 let celých, nebo 32 let, předsedkyně sněmovny, což je taky paradox jako stehno, neskutečně hroupá ženská Pekarová Adamová. A budou tam chtít násilím prosadit pandemický zákon. Chtělo by to slyšet, mohutně slyšet odpor proti tomuto zákonu. Protože si musíme uvědomit jednu věc. Já jsem si přečetl už, myslím, že o víkendu, názor bývalého ústavního právníka Zdeňka Koudelky, který tam napsal velice závažnou informaci. Ačkoliv vláda a ministr zdravotnictví Válek prohlásili, že vypouštějí a zrušují tu vyhlášku Adama Vojtěcha o povinné vakcinaci těch vybraných profesí a lidí nad 60 let, tak ve sbírce zákonů existuje a je uvedená tato vyhláška Vojtěchova i nadále. Tato vláda buď z neznalosti, nebo z hlouposti, anebo úmyslně nevydala do vyhlášky nebo sbírky zákonů revokaci tohoto zákona a zrušení této vyhlášky. Je to tam pořád, píše právník Zdeněk Koudelka. A tak se dostávají třeba vojáci a policisté do ohromného problému. Už když byl ten protest na Václaváku v minulosti a vystupovali tam ti policisté, tak ti policisté, a byli to dlouholetí policisté, tak se hned následující den nebo obden ozvali nebo napsali na mainstreamových médiích informace o tom, že všichni ti policisté byli svými nadřízeními voláni na prohovor. Byli tam voláni na pohovor. Co to znamená? Bylo jim vyhrožován. A není vyloučeno, že s nimi bude rozvázán pracovní poměr, protože prý policisté ani vojáci nesmějí veřejně vystupovat. Máme tady sice zákon, že vojáci a policisté by neměli být členy politické strany, ale mají volební právo. A jsou to občané České republiky se svými právy zakotvenými v Ústavě České republiky a podpořené Listinou základních práv a svobod. A podle této listiny a podle naší ústavy má právo každý projevit svobodně svůj názor a nesmí mu být bráněno. To znamená, nesmí mu být ani vyhrožováno výpovědí nebo vyhazovem ze služebního poměru. Na příkladu Kanaďanů vidíme, že když se lidé spojí, tak se vláda začne bát, každá vláda. Ale musí to být ne 15 tisíc, ne 20 tisíc, ale musí to být o něch 100 tisíc, 200 tisíc. To nevydrží opravdu žádná vláda. Teď v neděli, jak byly ty protesty, tak Svobodné rádio tam mělo své zastoupení na minulých protestech také. Protože my, a budu mluvit o sobě, už jsem přece jenom starší člověk a navíc mám problémy, protože nemůžu na záda a nevydržím dlouho stát. Každý, kdo má bolesti s vyjetými plotýnkami, tak ví, co to je za problém vůbec stát. Takže se mi tam nechce a už taky nejsem ve věku, abych takhle někde lítal po demonstracích a radši budu dělat záslužnější činnost, to znamená, že budu hovořit k vám tady. Ale na některých těch demonstracích předtím byla Monika Piloni a teď tam byl včera Zdeněk
Chytra, který kvůli této demonstraci přijel z Berlína. Budeme se o tom bavit ve středu, kdy budeme mít společný program nebo pořad Studia Beta a Studia Berlín. Všude tam podporoval tyto demonstrace a uváděl tam mezi těmi demonstranty, aby poslouchali svobodné rádio, protože tam se dozví opravdu fakta. A nejenom ode mne, nejenom od nás, vysílatelů, ale i od našich hostí. A jsou to hosté, kteří mají co říct, vědí, jak to říct. A jsou to lidé, kteří to myslí s Českou republikou dobře. Abych si sem nevzal jediného člověka, který by se zpronevěřil a v podstatě by se postavil na druhou stranu barikády. Takže díky Zdeňkovi Chytrovi tam bylo svobodné rádio zastoupené taky. A Tomio Okamura ve svém facebookovém projevu požádal vás, naše posluchače, všechny vlastence, opravdové vlastence a všechny ty, kteří se nechtějí nechat podvolit tomu diktátu a šílenství covidovému a očkovacímu, protože nevíme, co nám dožil cpou, respektive podle vědců a lékařů, kteří se nenechali zastrašit nebo uplatit, tak tam je to podloženo i vědeckými a lékařskými důkazy, tak všichni ti by měli podpořit boj Tomia Okamury a 20 poslanců SPD, 20 statečných, aby jakýmkoliv obstrukčním důvodem zabránili přijetí tohoto zákona. Faktem ovšem zůstává, že ve 200členné sněmovně je SPD zastoupeno pouhými 20 poslanci. Je to výsledek voleb. Vy, občané České republiky, jste ve svobodných volbách, snad posledních svobodných volbách, které nebyly totálně zmanipulované, ale jenom trochu cinknuté, tak jste rozhodli, že SPD bude mít takhle slabou sílu. Jenom 20 poslanců. Byla to vaše vůle. Je mi neskutečně líto propadlých hlasů, které byly odevzdány stranám s téměř totožným programem, jako má SPD, o kterých ale bylo dopředu naprosto jasné, že nemají sebemenší šanci se dostat do sněmovny. Rozhodli jste? Je to fakt, musíme se s tím vyrovnat. Já jsem dneska v diskuzích četl názory, že tato koalice nevydrží. Já si to nemyslím. Já jsem bohužel přesvědčen o tom, že koryta, moc, mediální četnost jsou tak silná lákadla pro celou tuto různorodou koalici, tento slepenec, že radši budou mlčet a budou setrvávat v této koalici už jenom proto, aby si zachovali svá koryta, protože o nic jiného jim nejde. Já se moc bych si přál, a kdybych byl věřící, tak bych se za to i modlil, aby se Tomiovi Okamurovi a 20 statečným ve sněmovně zítra podařilo zablokovat přijetí tohoto zákona, protože si musíme uvědomit jednu věc, vážení přátelé. Podle přijetí tohoto pandemického zákona, této novely pandemického zákona, a znova opakuji, je to de facto legitimizovaný nouzový stav po dobu celého letošního roku až do listopadu, tak jsou daný vládě a několika lidem z nich, konkrétně třem ministrům, je to ministr vnitra Rakušan, jeden z největších vlastizrádců v celé historii polistopadového Československa a od roku 1993 České republiky jako ministra vnitra. Dále je to ministr zdravotnictví Válek, kterého upozaďují tato pětikoalice, protože ten, kdo poslouchá jeho projevy, tak vidí, že ten člověk mele pátou přes deváté a není kompetentní. A je to Jana Valachová, ministryně obrany. Tito tři lidé
tito tři lidé opakují, Vít Rakušan, Jana Černochová a Válek, jehož jméno křesní si nepamatuju, budou rozhodovat o osudu 10,5 milionu lidí žijících v České republice po celý následující rok. Samozřejmě budou mít podporu různých šílenců, jako je Fléger, zrádců, jako je Kubek a podobných. A odneseme to my všichni. Nebudeme mít odvolání. Tento boj, který zítra povede SPD, bude boj za nás, za všechny. A nejenom za nás, kteří se nechceme nechat očkovat, protože nevěříme této vakcíně Pfizer, protože víme, co to udělá s krví. A znova opakuji, říkal to Marek Obertel, říkala to paní patoložka Monika Vaxmunská. A budu se o tom znova příští pátek, nebo tento pátek, co bude, bavit s paní doktorkou Soňou Pekovou, která přijela pozvání na pátek. Tak my to všichni víme. Jenomže se nejedná jenom o nás, ale jedná se i o lidi, a je to už další milion lidí, kterým skončila platnost očkování dvěma dávkami, nebo dvěma dávkami Pfizeru, a oni už kvůli třeba osobní velmi negativní zkušenosti nebo kvůli obavám zatím odmítá tu třetí, potom čtvrtou a já nevím, kolikátou ještě další dávku, tak ti se zařazují mezi neočkované. Navíc se vyjádřil pan ministr Válek, ministr zdravotnictví, že pravděpodobně v dubnu nebo v květnu by mohla opadnout ta vlna omikronu a že by se mohly opatření, covidová opatření zrušit. Premiér Fiala dokonce prohlásil, že by to viděl už od března, ještě dříve. Podívejme se na to, jak teď narůstá, šíleným tempem narůstají pozitivně testovaní lidi na omikron. Ale zároveň v těch informacích, které dostáváme z mainstreamu, se uvádí, že je stále méně a méně lidí na nemocničním ošetřování nebo dokonce na té intenzivní péči. Stále méně. No protože i když ten omikron je údajně mnohem a mnohem, řekl bych, nakažlivější, tak spíše připomíná opravdu lehčí průběh chřipky, nežli to, co jsme zažívali my, kteří jsme chytli tu deltu a měli jsme to opravdu ošklivé. Na Facebooku jsem se dočetl, že paní Whitingrová, která nám pro nás, teda nejenom pro nás, ale využíváme jejich překladů, těch svodek z ruského tisku, takže měla tak těžký průběh delty, že to málem nepřežila, takže teď se zotavuje. Přejeme jim i touto cestou ze Svobodného rádia, ať nemá žádné dlouhodobější následky, tedy ten takzvaný long covid, aby se z toho zpamatovala a mohla nám zase brzo překládat informace, které se jinak k nám nedostanou. A vůbec k vám, k lidem, k naší veřejnosti. A teď zpátky k tomu, co jsem nakousl původně. Takže i když se předpokládá, a teď znova opakují, jsou to informace veřejně dostupné z mainstreamových médií, že v dubnu, možná, že i v březnu, budou po vzoru ostatních některých zemí v Evropě, ale i jinde ve světě, bude zrušena většina covidových opatření, protože covid by měl ustoupit. Podle vyjádření Billa Gatese, který stojí za celou tuhletou šaškárnou covidovou, který stojí za tím, že lidé na něj umírali na ten covid, oni neumírali na covid, oni umírali s covidem, tak ten sám prohlásil, a ten to musí vědět, když za tím stojí, za vším, že na jaře, nejpozději v létě, svět překoná covidovou pandemii. A my teď budeme, prosím vás, přijímat na celý rok, tedy do listopadu, téměř rok,
pandemický zákon, který je ekvivalent nouzového stavu. Je to nelogické, nesmyslné a je to z jednoho jediného prostého důvodu. Co nejvíc omezit svobodu lidí u nás v republice, co nejvíce lidí nahnat pod gilotinu injekčních stříkaček, co nejvíce lidí infikovat něčím, co je neustále do této doby jen a pouze vakcínou ve zkušebním provozu s několika násobně prodlužovanou expirační lhůtou. Je to zločin proti lidskosti a tahle vláda se chystá zítra odsouhlasit tento zločin proti vlastnímu národu, proti vlastním lidem. A nejenom proti nám, kteří se odmítáme a priori očkovat, ale i proti těm, kteří jsou o očkovaní a přesto covid dostali a mám případy, kdy mi volají nebo píší maily lidé, kteří měli 3 dávky Pfizeru a ten Omikron dostali stejně, z čehož zcela jasně vyplývá, a oni to přiznávají, že ta vakcína naprosto nebrání tomu, aby člověk očkovaný, plně očkovaný Pfizerem, nebo teďka se to jmenuje Janssen, předtím to byl Johnson, nebo Moderna, zkrátka, že vůbec nezabrání onemocnění a vůbec nezabraňuje šíření tohoto viru. Takže to byl celý jenom podvod. A je teď na nás, jestli se s tím smíříme, nebo jestli budeme protestovat tak, jako se protestuje všude v Evropě a všude ve světě. Velké protesty byly v Austrálii. Pan Vávra mi to posílal. Bylo to krutě a tvrdě potlačené. Mimochodem, Austrálie je stát s nejhorší fašistickou vládou, která překonává všechno myslitelné v demokratickém světě. Dokonce Austrálie první stát internovala lidi, kteří se nechtějí nechat očkovat. Říkají se tomu detenční stanice. Já tomu říkám koncentrák. A není vyloučeno, prosím vás, že něco podobného se pro nás, jak my říkáme u nás v rádiu čistokrevné, to znamená neočkované, se nebude něco podobného zamýšlet také. A tak snad se s tím ještě bude dát něco dělat. I když je mně osobně naprosto jasné, že obstruovat ve 20 lidech a jenom s dvěma lidmi, dvěma představiteli SPD s přednostním právem hovořit, tak se obstruovat nedá dlouho. Tam je to taky, když by to bylo dotažené do absurdna, tak je to i nad lidské síly. A tak předpokládám, že po ohromném boji bude nakonec SPD s pouhými 20 poslanci z 200 poraženo, přehlasováno, anebo si na to něco vymyslejí, nějakou legislativu nově přijatou. Protože musíme si uvědomit, že 72 poslanců ANO v tuto chvíli nepředstavují opozici. Ti budou první, kteří pro ten pandemický zákon a pro eventuální obnovení povinného očkování zvednou ruku, protože ten původní návrh vyšel z jejich dílny od ministra nominovaného za ANO, Adama Vojtěch. Tak to bylo jenom náš můj apel k všichni, kdo můžete, přijďte zítra už ráno, protože snad schůze má být to 9 hodin, tak před tu sněmovnu a podpořte Tomia Okamuru. On teď zastupuje všechny nás, kteří jsme tímto pandemickým zákonem ohroženi. Ale oni jsou ohroženi i ti plně očkovaní, protože pandemický zákon zároveň umožňuje těm zločincům ve funkcích ministrů, aby i nadále vyhlašovali a prosazovali různá omezení svobod občanů a zakazovali jim
například chodit do práce. Umíte si představit, že dnes, pokud by platil pandemický zákon, takže bude stačit pouhá SMS-ka od někoho, aniž nebudete koho, která vám řekne, jste detekován, budete týden doma a vy budete muset volat zpátky na tu hygienickou stanici, jestli vám to opravdu poslali oni nebo nějaký šprýmaři nebo nějaký zlí lidé, ale vy, kdo se tam zkusil někdy volat na tyto úřady, konkrétně v této pandemické době, na, třeba na hygienu, tak víte moc dobře, že se tam není možné dovolat. Takže toto všechno na nás připravují. Nemělo by to projít. A o tom, že to je všechno podvod, tak prosím vás, proflákl to ministr zdravotnictví Slovenska Vladimír Lengvardský minulý čtvrtek, když poskytl rozhovor slovenskému deníku Pravda. A v tomto rozhovoru, si představte, zazněly dvě neuvěřitelné informace, které už nyní začínají se ozývat na slovenských alternativních platformách a médiích. Minister totiž té moderátorce, jmenuje se Marie Lucháňová, na rovinu přiznal, že očkování občanů na Slovensku a v podstatě nejen tam, ale i na světě, je otázkou čistě politickou. Nejde tedy o otázku zdravotní péče a ochrany zdraví. Jde o plošné očkování obyvatelstva z politických důvodů. A jsme tady u toho, to říkal ministr zdravotnictví Slovenské republiky, jmenuje se Vladimír Lengvarský. A to nebylo všechno. O pár minut později moderátor se přiznal o to, že o tom, kdy se bude očkovat, kdo a která skupina obyvatelstva a kdy k tomu dojde, rozhoduje, a teď poslouchejte dobře, vážení přátelé, rozhoduje Pfizer a ostatní farmaceutické společnosti Big Pharma, které dodávají ty šmakulády, a nerozhodují o tom ani slovenští odborníci z oboru imunologie, ani čeští odborníci z oboru vakcinologie, imunologie a virologie, ani jinde na světě, ale čistě a jenom majitelé ohromné korporace, a nejenom jedné, říká se tomu souhrně Big Pharma, tedy těm zdravotnickým Pfizer, Moderna a tak dále. Takže vážení, tady je jasné, o co tady jde. O co tady jde. A já tvrdím jednu věc. Představte si, že každý stát na světě, který očkuje Pfizerem, musí mít podepsanou smlouvu s Pfizerem a ta smlouva je tajná. Ta je natolik tajná, že se s ní nesmí seznámit, o obyvatelstvu už vůbec nemluvím, ale ani poslanci, a to ani poslanci ve zdravotním výboru sněmovny České republiky například, když se jedná o nás, kteří jsou nejvyššími státními představiteli, co se týče zdravotnictví ve sněmovně, členové zdravotního výboru. Ani ti nemají právo seznámit se s plným zněním této smlouvy. Takže tam se taky píše, údajně, protože to někde uniklo, uniklo to v Bulharsku, uniklo to v Brazílii, že Pfizer zakazuje premedikaci, to znamená předchozí léčení a zvyšování imunity proti koronaviru, tedy COVID-19, v různých modifikacích, zakazuje používat léky, které evidentně a prokazatelně léčí COVID-19 v těžkém průběhu, tedy ivermektin především, ale jsou další ty léky. Ale smí se podle této smlouvy pouze preventivně vakcinovat Pfizerem, Modernou, Janssenem, jak se dneska jmenuje ten potom průseru Johnson. Tady je jasně vidět z toho všeho, co jste teď slyšeli, že se vůbec nejedná o zdraví našeho obyvatelstva,
že se jedná jen a pouze o to, aby to nacpali do žil co největšímu počtu lidí. Imunologové, lékaři a všichni ti, kteří se nenechali zastrašit, nenechali uplatit, nenechali zadupat do země vlastní odborné znalosti pod nátlakem, jak se to obyčejně a běžně děje, tak tito lékaři a vědci mají oprávněné obavy, co ta látka udělá s lidmi v budoucnu za nějaký čas, za 2 roky, za 5 let. To nikdo neví. Ale, a budu se na to paní doktorky Pekové znovu ptát, četl jsem názor, že se usazují tyto látky a ovlivňují plodnost u mužů, to znamená zabíjejí spermie, a usazují se ve vaječnících žen, takže nedávno jsem četl, nebo respektive Soňa to četla a říkala mi to, jak si lékaři stěžují na enormní počet potratů očkovaných těhotných žen. A já jsem kdysi četl tady v rádiu před 6-7 lety plány NVO a tam právě byla ona zlatá miliarda. Všichni jste to ji slyšeli. Ta zlatá miliarda se děje buď ohromnou válkou, kdy se vybíjí spousty milionů až miliard lidí, což je ale velmi nebezpečné, protože kdyby se to zvrhlo do jaderné války, tak by tady taky nemusel zbýt vůbec nikdo. A nebo se musí udělat něco, aby umíralo víc lidí, především starších lidí, kteří už mají zásluhou staršího vyššího věku těch nemocí nasáďaných víc, a nerodili se další děti, aby se rodilo málo dětí. A já jsem přesvědčen, že ten Pfizer a všechny tyto ostatní svinstva tomu mají na pomoci. Takže vážený, to je jenom kousek o tom, co jsme se bavili. A navíc tady jsem dostal něco, co bych vám rád přečetl, teď to tady hledám, a to je trestní oznámení. Tady to mám. Že někdo podal trestní oznámení, teďka se nebavím o covidu, ale bavím se o té ukrajinské krizi, protože to, co se stalo, tak a co dělají naši představitelé v říjnu zvolení, tak je v rozporu s naším trestním řádem. Poslouchejte dobře. Je to podnět ke zahájení trestního stíhání dle trestního zákoníku číslo 40/2009 sbírky, paragraf 406 a 407. Podávám tímto trestní oznámení na předsedkyni parlamentu České republiky paní Markétu Pekarovou Adamovou, narozena 2.10.1984, a ministra obrany paní Janu Černochovou, narozená 26.10.1973, za jejich nenávistné projevy k situaci na Ukrajině. Ve svých projevech jsou pro válku, chtějí zapojení naší republiky do války, což vyvolává strach a paniku u občanů. Prokazatelně se jedná o snahu o zavlečení naší republiky do válečného vztahu Ukrajina-Rusko. Paní Černochová navíc ještě před projednáním a schválením vládou předtím prezentovala na svých sociálních sítích a ve sdělovacích prostředcích, že pošle na Ukrajinu dělostřelecké náboje. Já jenom dodávám, mělo to být, je to kalibr 152 a mělo jich být 4000. Nevím, jakou má pravomoc, zda toto může udělat bez rozhodnutí vlády, ale vím a mohu poukázat na mezinárodní smlouvu o obchodu se zbraněmi, kterou naše republika podepsala, dle které se zakazuje prodávat zbraně tam, kde by mohli vyvolávat nebo zhoršovat ozbrojený konflikt. Tato situace bez pochyby nastane a tím lze očekávat i odvetu ze strany Ruska vůči naší republice. Vystupování výše jmenovaných ve veřejných sdělovacích prostředcích a na sociálních sítích nese plně znaky porušení zákona, a proto podávám tento podnět. Teďka vysvětlím paragraf 407, podněcování útočné války, trestní zákoník, je to zákon 40/2009 sbírky. Je to ze zákony centrum.
znění, kdo veřejně podněcuje k útočné válce, na které se má podílet Česká republika, takovou válku propaguje nebo válečnou propagandu jinak podporuje, bude potrestán odnětím svobody až na 5 let. Paragraf 406. Příprava útočné války. Kdo připravuje útočnou válku, na které se má podílet Česká republika, a tím přivodí pro Českou republiku nebezpečí války, bude potrestán odnětím svobody na 12 až 20 let nebo výjimečným trestem. Takže domnívá se, kdo tento to dá, že by se měla posoudit činnost a odpovědnost. Dále. Za prvé, ministra zahraničí Jana Lipovského, narozeného 2.7.85, který vystupuje obdobně jako výše uvedené. Za druhé, ministra vnitra Víta Rakušana, narozeného 16.6.1978, jehož rezort měl ze zákona i hned začít provádět úkony v trestném řízení a nečinil tak. Za třetí, ministra spravedlnosti Pavla Blažka, narozený 8.4.1969, který stejně jako ministr vnitra neřešil a neupozornil vládu, že jsme vázáni mezinárodní smlouvou o nedodávání zbraní do rizikových oblastí a že paní Černochová a paní Pekarová a Adamová poruší zákon, a to paragraf 406 a paragraf 407. V neposlední řadě, a to za čtvrté, k odpovědnosti by měl být povolán předseda vlády Petr Fiala, narozený 1.9.64, který je za členy své vlády zodpovědný. Místo, aby tyto lidi odvolal, přistupuje a přehlíží jejich jednání a sám podporuje porušování mezinárodních smluv ohledně munice pro Ukrajinu. Za páté, měli by být řešeni všichni členové vlády, kteří odsouhlasili dodávku zbraní na Ukrajinu v rozporu s uzavřenou mezinárodní smlouvou a tím se zhoršuje ozbrojený konflikt v daném místě. Požadují urychlené řešení. My, občané této země, nechceme být zavlečeni do války. Prosím o sdělení výsledku šetření. Nečice 26.1.2022 Jan Bouček. Takže, vážení přátelé, statečný člověk, který dal trestní oznámení podle stávajících a platných paragrafů. A já jsem přesvědčen, že nejenom, že se nebude nikdo tímto trestním oznámením zabývat, ale zároveň jsem přesvědčen, že bude mít tento pán, statečný pán, problémy. Takže jenom to jsem vám chtěl říct, protože to je opravdu... A navíc máme tady i další porušení mezinárodních smluv, prosím vás. A to jsou ženevské porušování ženevských úmluv. A to článku 31 a 32. Článek 31 uvádí, na chráněné osoby nesmí se vykonávat žádný nátlak tělesného nebo duševního rázu, zejména za tím účelem, aby se vynutili na nich nebo třetích osobách informace. To znamená, že všichni ti, kteří byli zatčeni při těch demonstracích, jak tam zasahovala policie, tak se nesmí na ně vykonávat žádný nátlak podle ženevské konvence, aby prozradili, kdo zatím stál. Tak a další je to článek 32. Vysoké smluvní strany si výslovně zakazují, tedy to jsou signatáři ženevských úmluv, ženevských konvencí, zakazují jakákoliv opatření, která jsou sto způsobit chráněným osobám, které jsou v jejich moci, buď tělesné útrapy nebo smrt. Tento zákaz se týká nejen vraždy, trýznění, tělesných trestů, zmrzačení, ale i lékařských nebo vědeckých pokusů, které nejsou podmíněny léčením chráněné osoby, nýbrž i všech jiných násilností, ať už se jich dopustili civilní nebo vojenské orgány. Takže nucení těmi vyhláškama povinné očkování porušuje
i Českou republikou signované Ženevské konvence, konkrétně články 31, články 32 a dále článek 33, žádná chráněná osoba, přitom chráněná osoba jsme příslušníci, jsou příslušníci jakéhokoliv národa, v tomto případě České republiky, protože si tady máme vlastní republiku a vlastní orgány, aby nás chránili. Tak žádná chráněná osoba se nesmí trestat za trestný čin, jehož se osobně nedopustila. Jsou zakázány hromadné tresty, stejně tak jako zastrašující nebo terorizující opatření. Co je to? Vyhláška pana Adama Vojtěcha. Povinné očkování. To je zastrašující a terorizující opatření, nutící lidi, aby se očkovali, i když nechtějí. A to je podle ženevských konvencí zakázáno. Takže, vážení přátelé, ono toho je v tomto opatření. Jo, a je takhle článek 34. Podle ženevských konvencí je zakázáno brát komukoliv rukojmí. A nás si vláda bere jako rukojmí. Protože když se nenecháš očkovat, nesmíš se jíst na jíst do restaurace. Uvedu příklad, osobní příklad. Měl jsem minulý týden jednání s Karlem Jankem, naším stálým hostem a mým přítelem. Byl tam přítom ještě další lidi. A takováto jednání jsme měli, jsou to jednání o vlasteneckém postupu. Taková jednání jsme vždycky mývali v hospodě, jedné takové venkovské hospodě, kde dobře vařili a nebylo to drahé. A měli jsme k dispozici uzavřený salonek a nikdo nikdy nevěděl, kdy, který den a v kolik hodin se tam sejdeme. To kvůli odposlechům. A v případě, že to bylo v létě, tak jsme seděli venku na té zahrádce, protože to je restaurace, která je ve dvoře, ze stromy. Tentokrát jsme to nemohli, protože s nás tam nesmějí pustit. Takže jsme rukojmí této vlády. Dopadlo to tak, že jsme si sebou museli vzít svačinu, protože jsme to dělali v soukromí. Takže takhle to, prosím vás, pěkně vypadá. A proti tomu musíme protestovat. A mám tady ještě jenom, když už jsme od toho Farského, jak jsem o něm hovořil, tak mám, prosím vás, tady informace, jak jsou placeni, a to je velmi zajímavé, srovnejte to s našimi a dalšími, teda nejenom našimi, ale jak jsou placeni švédští poslanci. Poslanci ve Švédsku totiž nemají soukromé poradce, nemají na ně nárok. Když si je zvemou, platí si je ze svého. Nemají nárok na doživotní penzi, jako třeba poslanci v Evropském parlamentu. Třeba paní Bobošíková byla 5 let v Evropském parlamentu, kam se vyšplhala po zádech tehdy ředitele Novy, pana Železného. Určitě si na to mnozí vzpomenete. Ale do konce života bude mít už penzi. A taková Kateřina Konečná, která tam je teďka druhé volební období, tak ta za 10 let v Evropském parlamentu už bude mít doživotní tak vysokou penzi, že už nikdy v životě nemusí pracovat vůbec ani na tom nejmenším. Krásně si za to bude žít. Tak ve Švédsku nic takového není. Navíc švédští poslanci musí mít kanceláře o rozloze maximálně 7 metrů čtverečních. To jsou malé byty pro úředníky, jsou tam také naplánované a omezení používání peněz daňových poplatníků v parlamentních činnostech. Takže v rozpočtu nemají právo na letadla, nemají příspěvek na pronájom bydlení, nemají peníze na najímání soukromých poradců, nemají právo na bezplatné využívání zdravotnických zařízení. Kromě toho pojem parlamentní imunita ve Švédsku prostě neexistuje. Takže tam, když spáchá cokoliv, co odporuje zákonu, i poslanec, tak se nemusí žádat o
zproštění parlamentu imunity. A navíc 349 švédských poslanců dostává, stejně jako předseda parlamentu, pouze roční kartu zadarmo od státu na využívání veřejné dopravy. To znamená, že mají tu dopravu buď zadarmo, nebo lacinější. Švédský parlament, představte si, má pouze tři vozy, a to Volvo S80. A tyto vozy jsou k dispozici pouze předsedovi parlamentu a třem místopředsedům pro oficiální akce. To znamená, jeden ten místopředseda už to auto nemá, protože jich tam tolik není. A tady se to vysvětlovalo, že toto není taxík a že služební vozidla nejsou vhodná na to, aby vás vozila domů z práce nebo do práce. Tak ve Švédsku je jediným politikem, který má právo na auto s řidičem, a to je premiér. To auto patří státní bezpečnostní službě Švédska. Podle vládního poradce mohou ministři požadovat vozidla k zapůjčení, pokud k tomu mají velmi vážné důvody. Takže hrubá mzda člena švédského parlamentu činí 66 900 švédských korun, je tady uvedeno SEK, asi je to švédské koruny, měsíčně, to znamená přibližně 7200 amerických dolarů. Poté, co zaplatí vysoké daně, činí čistá mzda přibližně 40 000 švédských korun, tedy asi 4300 dolarů. A teď poslouchejte, což je dvakrát méně než to, co vydělává ve Švédsku učitel základní školy. Má-li poslanec volební základu mimo Stockholm, může požádat o tzv. Traktament, tedy pomoc pro dny v týdnu, kdy pracuje v hlavním městě země. Takže tam je ta pomoc, je pouze a výlučně pro poslance, kteří nemají bydliště v hlavním městě. A tam ten, nemají tam trvalý pobyt. Takže pro ty mimo stockholmské dostávají přibližně 12 dolarů příspěvek na dojíždění. A to až do roku 1957 neměli poslanci švédského parlamentu ani plat, dostávali pouze příspěvky od členů strany dobrovolně vybrané. Takže tady aspoň vidíme, a navíc ve Švédsku žádný poslanec, a teď poslouchejte pozorně, nemá právo zvýšit svůj vlastní plat. Ve Švédsku je plat poslanců stanoven nezávislým výborem, který se nazývá Riksdagens. Arvodesnemd. To znamená, je to nezávislý výbor, který tento výbor tvoří tři osoby. Poslouchejte. Prezident, který je obvykle penzionovaný soudce. A dva zástupci, kteří jsou obvykle bývalými úředními osobami a nebo také novináři. Tři lidé, ti rozhodují o platu nebo penězích poslanců. Žádný poslanec si nebude hlasovat o svém vlastním zvýšení tak, jako to je tady u nás v našich legislativních pravidlech. A prezident tam prohlašuje, není námi, mezi námi jediný žádný poslanec, jsme nezávislý výbor. Rada parlamentu nám nemůže dávat žádné pokyny, říká jeho prezident Johan Hirschfeld. Bývalý prezident stockholmského odvolacího soudu Hirschfeld vysvětluje, že se výbor schází jednou ročně po evropské letní přestávce. Ale dodává, to neznamená, že se poslancům plat každý rok zvyšuje. Pro posouzení, zda se mají mzdy zvyšovat, analyzuje výbor ekonomické podmínky společnosti jako celku, včetně inflace a výkyvů mezd ve veřejném a soukromém sektoru. A když se opravdu je potřeba, tak možná, že se sejdou a rozhodnou se zvýšit plat o jedno, maximálně 1,5%, anebo se možná rozhodneme, že vůbec nic neuděláme, říká předseda tohoto výboru. Tak a navíc pouze politici s volebními období mimo hlavní město a nevlastnící nemovitosti ve Stockholmu mají právo žít v bytech pro úředníky. A je tam vyfocený ten byt, jinak to psala novinářka Claudia Wallin, a je tam vyfocený ten byt, a je to opravdu 7 metrů čtverečních,
kde tam je postel, pohovka, stůl, křeslo, kuchyňská linka a sporák nějaký. A vedle toho je sprchový kout a klozet. Takže prosím vás, takhle já si představuju, že by měla být služba veřejnosti. Ne, aby si z toho někdo udělal celoživotní job, velmi dobře placený, tak, jako to má například Marek Benda, který tam je už 30 let, nebo kolik. Takže opravdu to jsou věci, které bychom tady mohli řešit. A poslední věc, mám tady prosbu od našeho posluchače Tomáše, který objevil náhodou naše vysílání a poslouchá každý den. A dokonce s ním poslouchá i jeho 87-letá maminka. Takže díky moc. Ale on nám tady doporučuje, že nedávno četl perfektní knihu od Toma Glenciho Duhová šestka. A já to přečtu tak, jak mi to pan Tomáš napsal. Dost mě u toho při jejím čtení mrazilo v zádech a přijde mně, že Gates toto kdysi přečetl a vzal knihu jako návod a nechal podle toho vyrobit COVID. Zatím 90% obsahu se naprosto shoduje s touto knihou. Například rozšíření nemoci je v knize plánováno na olympijské hry v Sydney 2000. V současnosti COVID to vypadá na univerziádu v Číně, která tam byla. Akorát zatím tam není plánovaný konec, jako v té knize, že celá planeta vymře, kromě pár tisíc lidí chráněných předem připravenou protilátkou. Kniha vyšla někdy kolem roku 2000. Nová samozřejmě už asi nikdy nevyjde, tak snad jen některé antikvariáty ještě prodávají stále. Kdo z posluchačů by si ji chtěl přečíst, je volně k stažení na Ulož to. Znova opakuji pro vás, kteří by se to chtěli si přečíst, tuto knihu, tak je to Tom Clancy, psáno Clancy, s tvrdým i, Duhová šestka. Tom Clancy, Duhová šestka. Tak, já přeju panu Tomášovi, aby se mu zdravotně dařilo, protože je vozíčkář a rád bych tady ještě se seznámil, co se dělo u nich v 90. někdy v divokých 90. a při privatizaci a vůbec taky, co zažil ještě na vojně. A jinak říká, že kdyby to sepsal, tak jeho sloh bude asi dosti pekelný a vzpomněl si na scénku Menšíka, který tam říkal takovou humornou scénku: babička z lesa šetše, na zádech roští nesavše. Takže díky, že jste si vzpomněl na Menšíka, a znova říkám, že vám moc přeju za celé Svobodné rádio, abyste neměl tak veliké problémy zdravotního rázu. Tak, vážení přátelé, zase jsem povídal celou hodinu, ale když se mi toho shrne za ten týden tolik, tak já si zkrátka myslím, že to jsou informace, které by vám mohly něco přinést. A tak si teď dáme 4 hodinky přestávku a potom už se budu věnovat pouze vašim SMS-kám a telefonátům. Samozřejmě budete moci psát na ty SMSky a počtete 9 volat na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Takže za 4 hodinky se na vás budu zase moc těšit. Je po přestávce a už jsem tady zpátky pro vás a hned se dám do SMSek. Zdravím, pane Kapale, co říkáte na účast Igora Chauna na včerejší jinak úspěšné a věcné demonstraci v Praze? Tento člověk mi tam vůbec neseděl, jako by se bál a vyhýbal se nazvat věci pravým jménem.
a navíc je spojen s převratem 89. Vystoupila tam i advokátka Hamplová, byla skvělá, píše Radek z Olomouce. Pane Radku, já mám taky takový dojem, že Igor Chaun tam jaksi nepatřil. A protože on byl sluníčkářem, na druhou stranu, oni tyhle ty lidi musí být v podstatě opatrní, aby nepřišli o svý kšefty, taky mi tam moc neseděl. Já Igora Chauna taky nemusím. Protože on ten podvod v tom 89. dneska už se vůbec o tom nehovoří, ale v podstatě to bylo celé pod záštitou SSM. A ta Monika Pajerová a ten Šimon Pánek a další, třeba Igor Chaun, ty studenti, tak ty byli v SSM a byli náležitě zpracováni. Říkám, taky mi tam neseděl. A nejenom to, já mám i takový, nemám dobrý dojem ani z pana Landy. Tak já si beru tady sluchátka, mám první telefona, tak ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím. Chtěl jsem poděkovat všem posluchačům, kteří přispěli asi rekordní částkou, protože tento měsíc jsem na ně strašně hrdý. Já jsem to chtěl udělat na konci pořadu. To nevadí, ale chtěl jsem, že chodím teďka pyšně jak pav po vesnici a všude v práci, protože to, co pan Okamura, a jak dneska ještě řekl, co bude aj do roztrhání těla v tom videu posledním napsal, my jsme to jsme volili SPD, můžeme chodit hrdí, protože ti za nás bojují. Ano, ano. Všichni ostatní by se měli zpamatovat a zítra přijít na tu demonstraci. Protože nás, my máme své, my tam bojujeme, to mě za nás bojuje. Ti, co jsme volili, ale ti to naletěli a chtějí se vykoupit, měli by zítra jenom šiku být u parlamentu. Já vám řeknu na rovinu. A chtěl se zeptat, jestli národ, jak reklama je vždycky dobrá, a jestli třeba nějaké upomínkové předměty, třeba nějaké nálepky nebo nějaké tričko, ty jestli třeba budeme, pane Bohdane, třeba svobodného rádia bude, kdyby tam něco takové, jako jen tak návrh, kdyby tam si třeba mohl, kdyby tam třeba něco koupit, nějakou tričenku nebo nevím co, a když třeba auto dám nálepku svobodné rádia, už to každý zase bude vidět, víte, jako. Takže, až jestli vy přijedete na ten sraz, budem tam mít trička svobodného rádia a nálepky svobodného rádia a nebude se to kupovat, bude se to dávat zadarmo. Ne, tak to bych dělal systém, jako nějaké ne, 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 ale právě vy jste skvělí naši posluchači a já teda musím teď oficiálně poděkovat všem za lednové příspěvky, protože bylo opravdu rekordní, tolik jsme ještě nikdy od vás nedostali, takže děkujeme moc a jsme mnohem klidnější, když máme samozřejmě rezervu, protože my ty peníze nemůžeme nijak rozházet. My je máme v rezervě na dobu, kdyby náhodou se tak nedařilo, takže děkujeme moc všem, kdo jste nám poslali, bylo to opravdu rekordní, ano. Takže jsem taky spokojený, takže jsem jako říkám, že jsme hrdý, že jsme fakt to SPDS jako volili, protože fakt neskutečně servou. Nemají šanci to, jak to říkal, on to vysvětlí, nemají šanci to. On říkal, že 10 hodin může mluvit, 10 hodin ty ale 2 dní po sobě, 3 to. Přesně tak. Nevím, že to nejde. Ale aspoň to ten, ale že aspoň ti lidé, aby tam přišli a fakt se můžou jako, ne, že vykoupit, ale aspoň trošku smět ze sebe tu ostudu, že volili někoho jiného, ty kolaboranty. Mě nejvíc mrzí, že propadlo 1 000 000 hlasů. No, to jsou právě ty zbytečné, jako ano, ty, co naletěli nebo byli malověrní, no, to jsme říkali o tom, že. Ano. Takže tak, no, a jinak, takže jako pěkně pořád a jako vždycky jel jste jak mašina, takže dobré, jsem spokojený a tak a pozdravím všechny posluchače a se mají krásně v novém týdnu a doufám, že to teda nějak budou bojovat a říkám, všichni ti, co by tým měli přijít k parlamentu a tam udělat trošku brajgl. Přesně tak, trochu buger, ano. Jo, přeju hodně štěstný týden a budu se asi těšit na někdy. Mějte se krásně. Děkuju, naschledanou, dobrou noc. Dobrou noc. Tak, ano, já jsem to chtěl poděkovat na konci pořadu. Pan Bohdan se mě přeběhl, předběhl, takže ještě jednou
moc všem vám, kteří jste nám poslali v lednu příspěvky, moc a moc děkujeme. Tak mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Včera na demonstraci v Praze vystoupila za SPD také Karla Maříková. SPD jede. Na demonstracích v komentářích vyzývám k podpoře SPD Oldřich Pardubický kraj. Pane Oldřichu, já si myslím, že tady se jasně ukázalo, že jediná strana, která se už po celé léta, už celou minulé volební období pere za lidi, za nás, za obyvatele této země a má potenciál se dostat do sněmovny, což ukázala, tak je právě SPD. A naprostá většina těch poslanců jsou skvělí lidé, kteří se nebojí. Karla Maříková je zářným příkladem, protože ona čelila v minulém volebním období žádosti o vydání za příspěvek na Facebooku, když jenom napsala to, že jestliže Evropská unie chce vybíjet nepůvodní zvěř v Evropě a chce jí vybít například daňky, tady kousek od nás v té Lánské komoře jsou nádherní danci, a chce vyřezat například všechny akáty jako nepůvodní rostlinu, tak ona napsala, proč tady jako nepůvodní obyvatele nevykazuje ty přistěhovalce, ty nelegální migranty. A za to jich chtěla stíhat policie. Jinak Karla Maříková je drobná příjemná paní a je neskutečně bojovná a statečná. Bude tady, zase se s ní domluvím a budu si s ní povídat tady v rádiu. A jinak pro vás tento čtvrtek tady bude další skvělý poslanec, kterého znáte, Radek Koten. Budeme se bavit nejenom o tom jejich boji, ale i o celkové situaci. Tak, další SMS-ka. Dobrý večer, zdravím všechny. Pro úterní demonstraci bych doporučil, aby si lidé vzali sebou hrnce a pánvice s vařečkami či válečky, aby mohli dělat co největší rambaj s předsněmovnou, tak aby to ti zástupci lidu uvnitř uslyšeli. Viz Argentina 80. léta, zdar a sílu, Martin je z Jižní Moravy. A já si na to pamatuju, v té Argentíně to bylo, když dvakrát po sobě musela Argentina vyhlásit finanční ekonomický bankrot jako stát. A můžu říct, že tam to bylo příšerné, ty dopady, protože tam třeba lidé nedostávali důchody a umírali hlady, za sebe vražďovali se především ti důchodci, protože do práce už jít nemohli, nikdo je nevzal. No a tam protestovali proti té vládě lidé tím, že tam dělíte ten brajgl. A my jsme to tady už zažili a není to tak dlouho, je to v roce 2015 nebo 16 nebo tak nějak to bylo. Ne, později. Před evropskými volbami nebo před volbami do Evropského parlamentu to bylo. Takže tady dělal SPD veliký meeting na Václavském náměstí, kde zpíval třeba Tomáš Ortel, mimo jiné také tu svoji slavnou mešitu. No a příznivci KSČM, tehdy mladí příznivci, tam udělali spolu s placenými demonstranty z cizích zemí, kteří si vydělávají na chléb náš vezdejší tím, že za peníze, nevím koho, ale za peníze, chodí na různé demonstrace, které jim nakážou a dělají tam právě brajgr. A tady právě při tom meetingu, mimo jiné byla tam třeba Marine Le Pen, Geert Wilders, byli tam zástupci podobného ražení jako SPD, Svobodní ze Rakouska, Bulharska, tak tam právě tito demonstranti přerušovali ty projevy tím, že mlátili do všelijakých nádob a rendlíku a poklíček a podobné, takže to mi tam přijel později, protože měl nějaké jednání.
No a teprve, jakmile přijel, tak rázně jednal s policií, že to rázně policie ukončila. Do té doby tam ani jeden z pořadatelů, bohužel, kteří byli přítomní, tak se proti tomu u policie neozval. Tak, takže ano, to by, aby to slyšeli. Já se ještě k tomu vrátím a teď ten telefon tady další. Dobrý večer. Dobrý večer, pán Kopole, tady Michal Střeviček. Zdravím. Já bych chtěl, měl dvě věci k těm kamionákům v Kanadě, tak oni neprotestují proti očkování, většina jich je naočkovaná, ale je to proti vlastně tomu protizákonným věcem, které se tam dějou. A k tomu bych navázal druhou věc. Zítra na tu demonstraci je přichystán český konvoj. Vyráží se z Hradce Králové, z Ostravy, z Brna, z Plzně, z Karlových Varů, Chomutova, Ústí nad Labem, Liberec, Písek, Tábor, Cheb. Skvělý! Jedeme na Prahu. Skvělý, Michale. Z Ostravy se vyjíždí ve 4 ráno. Přes Brno to bude projíždět 6 hodin od EMV Brno na DD2. Z Plzně 6 ráno. Karlovy Vary 6 ráno. Globus. Chomutov 6 ráno. Ústí nad Labem 6 ráno. Parkoviště u Alberta. Liberec 7 ráno. Eurooil vedle kasina Victory. Písek zatím není. Tábor 6.00. Hotel LZ. Chef 5.00. Hradec Králové 6.30, McDonald's. Takže zítra se jede. Výborně. Pane Michale, ani nevíte, jakou jste mi udělal radost a všem těm, kteří se vydají na ten konvoj a Kanada, tak přeju, ať to je tak úspěšné, jako to bylo v té Kanadě. A já, když jsem mluvil, že to je proti tomu očkování, tak jsem myslel jako proti tomu covid šílenství celkovému. No jasně, je to proti tady tomu, že se tady porušují zákony a vláda ze sebe dělá aristokraty a tam Schillerová platí 1,5 milionu za to, aby si vyfotila debilní fotky, to je neskutečné, co se tady děje. Zítra jedou kamiony, jedou i osobáky, přidejte se s osobákama, na Facebooku je Československý konvoj stránka, kde je i tabulka s těma příjezdama, kdo to nestihl, takže hledejte a přidejte se, jakékoliv auto je vítáno. Pane Michale, ještě řekněte jednou adresu těch stránek, prosím vás, pro naše posluchače. Já nemám Facebook, je to na Telegramu Český konvoj nebo Československý konvoj a když dají do vyhledavače lidí Československý konvoj nebo Český konvoj za svobodu, tak to tam určitě najdou, já s Facebookem neumím dělat. Jo? Výborně. Ale jede se ráno, tak aby se 8 bylo v Praze prostě a bude čoromoro. Dobře, protože, děje, to je potřeba. Ano. Protože ten zákon, který tam chtějí násilím protlačit, tak a znova říkám, potvrdil to i Bohdan ze Slezska, ono, i když se mi říkal Tomio, že se budou prát jako lvi, tak mi jich jenom 20 a nemají šanci to tam vydržet, aby to není v lidských silách, protože jenom 2 lidi mají právo přednostní hovořit a ty ostatní to mají omezený. No, přesně tak, takže prostě lidi se musí přidat a teďka jeden prostě. A jestliže utek před těmi kamionáky v Anglii předseda vlády Pierre Trudeau i s celou rodinou a zbaběle se skrývá na neznámém místě, no tak by bylo úplně fantastické, aby něco podobného se stalo i tady u nás. Přesně tak, takže sledujte to lidi, Český konvoj za svobodu, a zkuste to vyhledat a přidejte se, všichni jsou vítání, vlajky a já nevím, já vlajku jsem nesehnal, že mi nepřišla, ve čtvrtek už jsem ji objednával, ale nepřišla mi, tak si beru hokejový dres, jsou tam nějak vypitliku, to je úplně jedno. Prostě. Jistě, hlavně tam, aby tam bylo co nejvíc lidí, jasný, pane Michale. Díval jsem se na Facebook teďka Český konvoj za svobodu a je to tam, takže tam určitě to bude, má to 7000 členů už prostě. A výborné. Žádné sraní. Dobře. Mějte se, pane Kapele, na díky za dobrou zprávu, naschranou. Naschle. Tak to byla skvělá zpráva, vážení přátelé. A to jsem o tom netušil. Takže všichni, kdo byste mohli, tak se přidejte ke konvoji za svobodu. Protože Tomio Okamura vás moc potřebuje, aby měl podporu. A další věc, měli byste být slyšet, aby to proniklo i do toho parlamentu, protože já jsem se ptal Jirky Kobzy při posledním jednání o tom pandemickém zákonu, když se zablokovali, jestli tam byl slyšet nějaký ten
ty protesty, tak Jirka říká, že tam to slyšet nebylo, takže to musí být opravdu Braigl, aby to tam ti poslanci slyšeli. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Taky mi teď udělal on velkou radost, nebo já se úplně třepu, úplně, to mi určitě věříte, hrůzou, oni nás chcou zabít. A víte proč? Pro ty muslimy přichozí, pro Němce, pro Sudety, aby odevzdali tento stát, tak mají ty zbraň, vakcíny, vyvraždit nás, vyzabíjet všecko, děcka neplodné. Lidé, prosím vás, do ulic, do ulic, tohle už je válka. Vlastně tahle vláda válčí se svým národem, oni vyprovokovávají války, chaos a dělají tady nám jenom rozvraty. Tohle není vláda, ale tohle je loupežníků vláda, to jsou vrahové, to nejsou lidé, co mi na to řeknete. Máte naprostou pravdu, už to zaznělo včera v demonstraci od paní Soni Pekové a budu se o tom bavit pátek. Toto tady je válka vlády lidem. Proti lidem. Protože... Ano, našim lidem. Ano. Náš lid ve vládě je válčí se svým lidem. Tohle je trestné. Protože tam zválčí zaprodaní vědci, zaprodaní lékaři proti těm vědcům a těm lékařům, těm příslušníkům ozbrojených složek, hasičům a vůbec všem, kteří chtějí žít normálním životem, tak ti zaprodanci válčí proti těm, kteří se zaprodat nechtějí. Ano. Ano, a tohle je právě, oni si nás zaprodají, až si nás zaprodají, tak si je umlčí. Zatím dostávají dárky a bude po dárkách. Půjdou do té hliny stejně jako my, protože tak to bylo vždycky a tak to je. První si ho koupijou a potom si ho zlikvidujou. Je to tak, tak jak jsou vakcínou. No udělali tuhle vakcinaci, tohle co, a potom je zabili, zlikvidovali, není po nich ani slechu. A to je všecko už zakázané, tady tohle. Už to vypisují, to je všecko zakázané. To je proti tomu, to už to tu nemá být, ta vakcina. Má být konec. Oni proti nám válčí, lidé, pojďme do ulic. Fakticky Jan Hus, Jan Žižka, jak se jim dala vám tam, to se boží bojovníci, dejme jim zabrat. To se nehodí, je to tak? Je to tak, ano, je to je tak. Je to strašné, je to pláči. Takhle proti svému vlastnímu národu vyprovokovává hádky, aby nějak to odevzdali tento stát. Ale oni to odevzdají a oni se jim odvděčou smrti. Zatím děkuji a je mi hrozně, to mi věříte určitě. Ale paní Jirenko, aspoň jak vidíte a slyšíte, zítra se vypravuje konvoj já jsem to do Prahy slyšela, tak se mi ulevilo trošičku, musí to být. Musí to být častěji a mohutnější, protože nemůžou přece porazit celý národ. Pokud se celý národ zvedne, žádná vláda proti tomu nic neudělá. Ano, tak to má být. A děkuju tomu panu, co je kamionák, taky mě jednou, když si pozdravil, tak ho taky pozdravuju a děkuju mu. A lidé, opravdu držím pěsti, protože tahle vláda je válečná, tohle není vláda, ale hovada. Je to tak? No, dalo by se to taky tak říct, ano. No, tak zatím nashledanou. Dobrou. Tak jdeme dál. Pane Kapale, z Čechů s holubičí povahou se stali váleční štváči, píše posluchačka Ivana. Víte, ono ta s tou holubičí povahou, ono to je trošičku jinak. Ono se, nevím, proč se říká, že Češi mají holubičí povahu, ale přitom holuby jsou jedni z nejméně snášejících se navzájem tvorů, ptačí. Jsou opravdu jeden na druhého horší než cokoliv jiného. Takže, a co udělali z našich válečných šváčů? Oni se udělali, ty váleční šváči, sami od sebe. Oni nemají, český národ nechce válčit proti Rusům. Slovenský národ nechce válčit proti Rusům. To chtějí jenom ti, kteří se díky podvodu a hlouposti českého národa ve volbách dostali k moci. Takže tak to je, paní Ivano, bohužel. Vemu další telefoná. Dobrý večer. Můžeme hovořit. Dobrý večer. Aha, dobrý, omlouvám se, našla jsem po letech odvahu Martina. Píšte, já bych strašně moc chtěla
poděkovat za naději, kterou nejenom dáváte vy, ale teďko mě úplně rozbrečil ten kamionák. S tím konvojem. Skvělý, že jo? Skvělý, ano. Jo, úplně fantastické. Normálně jsem ztratila naději, už jako děti a všechno. Ale tohle mi úplně dostalo. Já jsem rád, protože toto je totiž velice důležitý. V této době, kdy my tady ukazujeme, pokládáme na stůl fakta, která vůbec nejsou příjemná a nebudí naději, tak takovýhle odpor tu naději zase zbudí. A jo, zase se vrací, i já osobně jsem ztratil vůči českému národu po volbách jakoby respekt, zklamali mě většina těch lidí, ale teď takovýhle lidé, jako tam říkal pan Michal Střebíče a další, všichni, kteří z toho zúčastní, tak nám tu naději opět vracejí. Vracejí v spud sebezáchody českého národa. Takže kdyby tam přijel takový konvoj, že by zahltil Prahu, bylo by to jenom dobré. Přizám Bohu, děkuju za své děti a snad i někdy budoucí vnoučata. To bylo úplně boží. Strašně moc děkuji i vám a všem. Nesmíme ztrácet naději a nesmíme hlavně ztrácet víru. Protože pokud člověk ztratí víru v sám sebe, tak ztratí všechno. Takže věřte, že to dobře dopadne a musíme se za to poprat. Tak jo. Modlím se za všechny. Děkuju. Naschledanou. Další SMS-ku vemu. Dobrý večer, pane Kapale. Já říkám, chceš vidět, jak bude? Podívej se do minulosti. Doporučuji podívat se na pád Kabaly, díl druhý. Nic víc psát nemusím. Stále jedou stejný vzorec, ať jde o banky, burzy, vlády a války, posluchač Zdeněk. Víte, já mám rád historii, hodně o ní mluvím, hodně o ní píšu, hodně se o ní zajímám a tvrdím spolu s mojí babičkou, která byla sestrou básníka Machara, jednoho z mužů Října při vzniku Československa tehdy v 18. roce, tak ta to říkala taky. Nic nového pod sluncem, všechno se jenom opakuje. Teď jde o to, říkávala babička, aby se lidi nedopouštěli stejných chyb jako v minulosti. A já se obávám, že teď se dostáváme takovým kruhem zpátky do roku 1938, kdy se na nás chystala Mnichovská dohoda a je tady spousta lidí, aspoň podle těch diskuzí, kteří se chovají naprosto stejně, jako se tehdy v 38. roce chovali sudetští Němci. Protože ti dělali všechno pro to, aby rozbili republiku. Tito současní dělají všechno pro to, aby republiku totálně zničili a skončila. Tihleti sluníčkáři eurohujerové. A na druhou stranu, naproti tomu jsou takoví lidé, kteří uspořádali konvoj svobody, jak jsme se dozvěděli, a snaží se. Na druhé straně jsou lidé, jako jsou všichni ti protestující na těch demonstracích, kteří moc dobře vědí, co by znamenalo přijetí a co znamená přijetí pandemického zákona. A pokud by se český národ zvedl, tak tuhle tu vládu smete. A museli by být předčasné volby a jenom bych věřil a doufal, že český národ se poučil z těchto loňských říjnových voleb a volil by jinak. Uvidíme, jak to všechno bude dopadat. Vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, Luděk Nedbal, prostě. Chtěl bych se zeptat, jak to bude s těma cirkusama dál, protože vyšel nový zákon a to prakticky zlikviduje cirkusy u nás v České republice. Tak já o tom nevím, abych se vám přiznal, já nejsem příznivec nějakého, nebo člověk, který by se zajímal víc o cirkusu, já vím, že jsou tady snahy, aby se totálně zakázalo v cirkusech vystupování zvířat, cvičených zvířat, protože se prý jedná o týrání zvířat. Tak jestli máte tohle na mysli? Ale v tomto případě ty cirkusy půjdou do Německa. Mm-hmm. Do zahraničí platí daně. A to je další věc. Podívejte se tady,
nový ministr financí Stanjura, tak jak vidíme, tak ministra může dělat každý elektrikář financí, tak ten první chce osekat nějaké daňové výhody, které tady byly, a jako první šáhnou na peníze studentům a starým lidem na MHD. Ale přesně to, co jste říkal vy, tak neřekl ani slovo. My tady máme přes 1200, ano, přes 1200 firem, českých firem, velkých, malých, které jsou registrovány v daňových rájích. To znamená, že 1200 firem neplatí daně v České republice, ale platí nějaké malinké daně někde jinde. U těch cirkusů oni tady nebudou smět, no tak půjdou někam jinam, budou vydělávat peníze pro někoho jiného. Toto by měl ministr financí zakázat. Podívejte se, Maďarsko povolilo nadnárodním řetězcům, především obchodním, že smí vyvážet pouze 25% dividend. Ostatních 75% dividend musí reinvestovat v zemi, kde ten zisk vytvořili. A tady se to neděje. A to je, já říkám, znova říkám, problematiku cirkusu neznám, ale jestli jsou tady nějaké zákony, které jim budou házet klacky pod nohy, tak opravdu o ty české cirkusy přijdeme. A vím z historie, že Češi patřili mezi cirkusovou špičku Evropy. No uvidíme. No. Zkuste se domluvit s tím poslancem ze SPD, jak tam bude. Jaké má na to názor? Já si musím nejdřív zjistit, o co se jednalo ohledně těch... To jsou volně žijící zvířata, zákaz drezury. To je to, co jsem říkal. Na medvědi, lví a podobně. Ano. To je to, co jsem říkal, to je ten zákaz drezury a zákaz chování pro cirkus. Ano, zeptám se ho na to. No, uvidíme. Tak nashledanou, pane Kapal. Nashledanou. Tak vás nezdržuji. Díky, nashled. Ano, tohle to tady je, ale ono to není jenom u nás, ono to je celoevropské, protože tahle ta čtvrtá říše přece nechce a nemůže dovolit, aby se lidi bavili. Tak jdeme na další otázku. Dobrý den, pane Kapale. Nechápu, proč mají lidi v mobilech trasovací aplikace. Vždyť se sami vlastně udávají. Co pak to nechápou? Kdyby to všichni smazali, tak není co řešit. Můžete mě to vysvětlit? Ptá se Pavel z Prahy. Pane Pavle, nemůžu. Nemůžu, já tam nic takového nemám, nikdy bych si to tam nedal, právě proto, že mě veškeré šmírování, udávání a špiclování vyloženě od raného mládí irituje, právě protože mám rád historii. Takže já se taky nedokážu vysvětlit, proč ti lidé tohle to dělají. Proč si tam tu aplikaci nechávají, proč se nechávají šmírovat. Na druhou stranu, oni nás šmírují už samotné tyhle chytré telefony, protože oni můžou odposlouchávat, i když jsou vypnuté. Tak je tam něco, že to můžou odposlouchávat. Proto do těch nových chytrých telefonů už dělají nevyjmutelné baterie, aby člověk nemohl, dřív se to dělalo tak, když se jednalo, o čem by se člověk nechtěl, aby se to někdo dověděl, tak se vyndala baterka z telefonu a to se strčilo někam do kapsy, do tašky, dalo se to mimo místnosti. Dneska už dělají ty telefony tak, že se nedá ta baterka vyndat a když to vypnuté, tak to není splatné. A navíc to šmírování přes tu aplikaci je dobrovolné. Já to taky nechápu, abych se vám přiznal. Já bych se takhle šmírovat taky nechtěl nechat. Ovšem, na druhou stranu, nám nic jiného, než používat tyhle ty telefony, nezbývá, zvláště když děláme práci tady v rádiu, jakou děláme. My bychom se bez nich neobešli, bez těch telefonů. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím přispěvatele Svobodnému rádiu, protože opravdu chci taky poděkovat za podporu Svobodného rádia, protože
Já osobně si bez svobodného rádia už nedokážu život představit. Tak jsem závislý, ano, tak jsem závislý na poslechu svobodného rádia. Pepo, představte si, že já taky. Já už tady musím každý večer bejt. Zaplať pánbu za to, dokud nám to ještě povolují. Ano. A já opravdu taky chci poděkovat všem lidem, prostě, kteří už prokoukli nebo jakoby otevřeli ty oči a my třeba co bojujeme už od toho roku 15, dejme tomu, tak opravdu mám dneska radost, že je vidět, že ty demonstrace prostě nabývají na počtech, což mi dělá ohromnou radost právě, že ty lidé přibývají konečně. Za ten konvoj jsem ohromně rád. Já taky nesmírně vděčnej, nesmírně. Ano. A ještě jsem chtěl říct ty informace, jak jste říkal o toho Slovensku, o tom Slovensku, jak se tam ten ministr Lengvarský, myslím, jste říkal, se přiznal. Mm-hmm. To mi uteklo teda, to Slovensko, tohle mi uteklo, takže opravdu ty informace jsou takový, co jsme my tady tvrdili už na začátku. Takže on to akorát potvrdil a je to skvělý, že už takhle i mainstream to prostě pustí, že ono to nebylo to nebylo z mainstreamu, ono to tam bylo jakoby utlumené, ale oni to ty alternativní média to z toho mainstreamu vycucli, tam to tam sice zaznělo, ale oni to potom nějakoby kamuflovali a ty alternativní média to přehráli si a pustili to mezi lidi. Ale bylo to původně rozhovoru v mainstreamu, ano, to bylo. No, je to prostě skvělý, protože oni sami už jsou v takový lži, že vlastně oni sami se už takhle vždycky někde prořeknou, jo, takzvaně. Ne, ono to je, Pepo, ono to je trochu jinak. Nesmíme zase těm mainstreamovým vydavatelům a těm lidem, co zatím stojí, nesmíme z nich dělat idioty. Oni moc dobře vědí, odkud vítr fouká. A uvědomte si jednu věc. Jakmile se objevují v těch kuloárech, v tom, co není vidět, první náznaky otočení se vývoje a směru, tak oni se toho musí pomaličku chytat a pomaličku se musí na to připravovat a jakoby k tomu ty lidi přivádět, aby zůstali na té špici, aby zůstali u těch koryt. Jo. No, aby lidi, řekněme to normálně lidsky, aby je lidi nepověsili. Ne, ale aby je lidi vůbec poslouchali, aby vůbec měli za co mít peníze. U nás se věšelo, jinde se kamenovalo, jo, tak oni si můžou vybrat, jo, kam teda chtějí směřovat. No tak já bych neřekl, ještě tady je, tady, když vemu Adela ještě nevečeřela, tak inspektor policejní říkal, u nás se tady prosím fackujeme. Já bych řekl, že to fackování by bylo lepší než věšení. Určitě, určitě. Tam ta česká facka na tu svět nezapomene. Přesně, jo, tak, to ano. V tom filmu. Tak jo, takže říkám, děkuju moc za skvělý informace dneska, zdravím ještě jednou posluchače a vydržme, podpořme zítra Tomia, celé SPD a buďme jednotní, anebo jak říká Tomio, držme spolu a vyhrajeme. Když přesně budeme tak držet spolu, tak zvítězíme. Hlavně se nebát a prostě držet. Držet, nebát se, nenechat se ovlivňovat a já to říkám, tak, Pepo, já to říkám takhle. Se má. Zkrátka se nesmíme podělat. Tak. Jo. Ještě tak hrozně není, aby jsme se podělali. Přesně, jo, přesně tak, ano. Až pak bude zlé, tak se to dá omluvit, ale zatím ještě tak zlé není, ale je důležitý právě zabojovat, protože teď jde opravdu o ty naše suché zadky. No, tak já. Dobrou noc. Tak další SMSka, jejich hodně. Dobrý večer, pane Kapale, poděkování vám za mistrovskou řeč v dnešním pořadu. Poděkování SPD za její boj zítra ve sněmovně za nás. Zítra je únor, nový měsíc a jdu poslat nový příspěvek pro vaše rádio. Díky za vše. Neočkovaný Michal 62. Pane neočkovaný Michale, děkuji vám neočkovaný Vladimír Kapal za vaše příspěvky i za váš názor. Děkuji moc. Tak a
taky neočkovaný a neočkovaný navždy. Dobrý večer, vážený pan Kapale, přišla jsem až teď, jestli už o tom nebyla řeč. Poslouchal jste tu konferenci COVIDCON, co byla 27.1. v Praze? Co na to říkáte? Mějte se hezky, Eva Stičnova. Něco z toho jsem zaslechl, ty vývody konečné znám a v podstatě je to velmi důležité, co tam říkali. My jsme o tom dneska hovořili už. A nejdůležitější informace je od paní Soni Pekové, že my jsme v podstatě tady v České republice už ve válce. My nejsme ve válce proti Rusku s Ukrajinou, proti Donbasu a Lugansku. My jsme tady v občanské válce. Protože tady na jedné straně bojují zaprodaní lékaři a vědci podporující covid šílenství, naprosto zbytečné, kteří válčí proti odpovědným, slušným a fundovaným vědcům a lékařům, kteří říkají pravý opak. Takže v podstatě paní Peková trefila řebíček na hlavičku. My jsme tady ve válce, jeden Čech proti druhému Čechu, a to je vždycky nejhorší. Jinak konference byla výborná, ano. Tak další dotaz. Dobrý večer. V partii na Primě, kde byl i pan Bašta, byla i Markéta Gregorová, známá pirátská feťačka, europoslankyně, která nevybíravě se navážela do prezidenta. Škoda, že TV neuvádí její feťácký klip, aby diváci viděli, jaká chátra si dovolí brát do huby a urážet prezidenta. Je to velká konkurence pro Pekarovou. Měl bych návrh. Říkat pusina Pekarová pro posluchače, prosím, řekněte, jak by se to psalo. Byl byste pro takové titulování těchto nán? Jirka z Pardubic. No, napsal jste to anglicky dobře, i když ta koncovka na už tam nepatří, protože anglicky se ten orgán nazývá pusy a píše se to s dvěma i a s dvěma s a s tvrdým i. Ale co se týče té Gregorové, tak ona nejenom, že je poslankyně, představte si, že ona je jedna z místopředsedkyň Evropského parlamentu. A takové, přesně takové fetem vymité, hloupé lidi tam oni potřebují. Protože stejně jako Pekarové, taky téhle Gregorové, tak jim nalejou nějaké nesmysly do hlavy a ona to papouškuje jak cvičená opice. Ale kouska vlastního rozumu to nemá. Já teda televizi nesleduju, ale dočetl jsem se někde v nějakých komentářích, že Jaroslav Bašta tam byl o několik řádů vědomostně výše než ostatní a to jsem rád, protože Jaroslav Bašta je jeden z nejmoudřejších a nejzkušenějších současných politiků vůbec. Takže asi tak. Další SMSka. Dobrý večer všem, pane Kapale. Prosím, na Moravě se nic nebude dít. Děkuji, Ema. Paní Emo, ta demonstrace se bude dělat u sněmovny právě proto, že se zítra bude konat mimořádná schůze sněmovny, kde chtějí tíhleti zrádci vlasti prosadit pandemický zákon. Já teda chci věřit, že se jim to nepodaří, i když to Tomio a jeho poslanci budou mít těžké. Takže o to, že by se něco dělo, na Moravě, nevím, ale teď je to důležité u té sněmovny a je důležité, aby o nich ti poslanci o těch protestujících věděli. Takže to je opravdu to nejdůležitější. Ale jinak ten konvoj, ten výjíždí i z moravských měst, jak tady říkal pan Michal, a když Michal Sebiče, a když si to najdete na tom internetu někde, tak budete vidět, odkud z té Moravy to vyjíždí. On to tady říkal, jenomže ono se to nedá zapamatovat takhle. Je to na internetu. Tak, další telefonátemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapo.
Zapala, zapletala vás Zlín, zdravím všechny. Pro paní Imu chci říct, že v sobotu bude ve Zlíně demonstrace. Zítra ne, ale v sobotu bude. Já bych teda jela klidně do Prahy, ale nemůžu, protože má rodinu. Jasně. Takže no. Pro paní Emu ve Zlíně v sobotu. Ano, 5.2. Je to, myslím, mám pocit, že na 2 hodiny. A kde to tam má být? Na náměstí Míru ve Zlíně. Na náměstí Míru, to je tam u toho hotelu Moskva bývalého? Ne, to je u radnice. Já, že tam jsem jezdíval právě hodně, když jsem tam jezdíval natáčet Barum Rally. Jo, Barumka, no. A tam jsem leta jezdíval. Jo, taky jsem dlouho jezdívala po Barum. Tak jo, díky za informaci. Tak jo, děkuju. Zatím naschledanou. Takže pro paní Emu ve Zlíně se koná v sobotu demonstrace. Ke konvojům. Je to seznam odjezdu je také na Facebooku na stránkách Otevřeme Česko, chcípl pes, píše Petr z Dětka se. Petře, tak to vám moc krát děkuju, protože to je nejrelevantnější odkaz. Je to na Facebooku, když si najdete stránky Otevřeme Česko, _chcípl pes, tak je tam seznam odjezdů na Facebooku. Takže díky moc za informaci. Vemu ještě telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Julie. Pane Kapal, já bych jen si chtěla zeptat, mě tak jenom něco napadlo. Když se o tom konvoji takhle mluví veřejně na sociálních sítích a všude a takhle, nebude mít policie možnost zablokovat, že dojedou před Prahu a do Prahy je nepustí? A jak by to odůvodnili? Policie musí dodržovat zákony České republiky. Já neznám žádný zákon, který by zakázal věc do Prahy. No, oni to můžou odůvodnit blokací nějaké silnice, že jo? Ne, když tam pojedou ty lidi z různých směrů, no tak nemůžou. Dobře, tak jo. Já teda jsem přesvědčen o tom, že policie České republiky bude dodržovat zákony platící v současné době v České republice a žádný zákon, který by zakazoval jezdit do Prahy, já neznám. Tak dobře, snad... já jsem si to tak srovnávala s tou historií, jo, že kdyby se takhle mluvilo o atentátu, tak by se asi v životě neuskutečnil. No nic. Ale to je něco jiného. Pokud by se tady měl konat nějaký atentát, tak bychom se to dopředu taky nedověděli. Víte co, já jsem si vzpomněla na Heinricha, říkám, ty se taky chudáci nemohli domlouvat takhle veřejně. No právě, no jistě. A já říkám, kdyby se něco takového připravovalo, nějaká nová Heinrichiáda. Ne, to ne, tak to se jako taky až takhle ne, ale že prostě ty sociální, ne, takhle se až tak jako hluboce jsem to nemyslela. Jenom mě tak napadlo, že ty sociální sítě na něco jsou výhoda a na něco můžou být taky pro ty demonstranty nevýhoda. Ano, ano, máte naprostou pravdu. Protože policie má speciální oddělení, které se zabývá sledováním a vyhodnocováním všech těch elektronických médií, včetně sociálních sítí a včetně sledování všech alternativních internetových rádií, tedy i včetně svobodného rádia, čímž ty lidi ve službě teď srdečně zdravím. No nic, no moc jsme si na to zvykli, neumí lidi bez toho žít. No, no je, ono se nedá, ono, ten pokrok se nedá zastavit, víte. Tak se nezlobte, že takový nápad. Ne, je to správně, protože já jsem přesvědčený o tom, že policie nebude nic dělat a řeknu vám ještě proč, protože mezi těmi policisty je velká spousta lidí, kterým se tohleto covid šílenství taky nelíbí. Samozřejmě jako v každé organizaci, a to tak vždycky bylo, je a bude, se najde pár idiotů, kteří si z toho udělají takovou, jakoby, řekl bych, rink volný a vůbec je těší, že si můžou bouchnout, ale věřím, že jich je málo těch normálních policajtů, kterým se to nelíbí, si myslím, že je většina. Vždyť se tak jedná o ně konec konců, že jo? No, to je fakt, no. Tak jo. Taky jsou lidi. No, taky jsou lidi. Tak děkuji moc a nezlobte se. Ne, já se nezlobím, bo toho tady jsem. Na shledanou.
Tak vážení přátelé, ještě tady jsou. Tak ještě tady musím žít. Ano, píše tady paní Táňa z Hradce, že včera byl vynikající Zdeněk Chytra, který tam hovořil. On byl jedním z řečníků a že byl vynikající. Takže, paní Táňo, jsem rád, že se vám Zdeněk líbil. Zdeněk je opravdu skvělej. Tak to byla poslední informace a poslední dotaz. Omlouvám se všem, na kterém jsem se nedostal. Budu se snažit odpovědět nějak tou SMS-kou a pokud ne, tak si to nechte na příští týden. Teď už se s vámi loučím a přeji dobrou